dříví. Jo, asi jo, ale no, určitě. Dělám to, že kamenný nástroje přejdeme do doby kameny. Nebo do kamenných věcí, to je jedno. Získáme ocenění. Tady zase už prší. Tak před barákem naším bude pršet a tady máme jezero. Viděl jsi to? Tady. Kde? Tamhle. Kde seš? Tady jsem před barákem. Jo, tady. Jsi taky Jo, dobrý, no. To já nic nevidím, jako. Už vidím. Máš nějaký dřevo? Teď ho těžím, proč? Už mi došlo. Viděl jsi dole ten fail? Koukni, tam je fail další. Já jsem mi říkal, že určitě se to stane. Takže tohle je fail. Kde? V chatu. Což je fail, pěknej. Hej, tady máš dřevo 6. Ježíš. No, to je jako hodně, no. No tak Dobrý. si ještě jdu nakácat, ne? No, ale creeper sem běží. Nechce do těch velkých stromů. Hej, koukni se za sebe. Honem. Čau, kámo, já tě obejmu. Ty, když by bouchal, tak ty jo. Co bych se smál. Já je obejmu, i když bouchají. Oni pak jsou pak milejší, víš. A bouchaj míň. A nesu další dřevo, chceš? Tady jo. Máš, si pro něho dojdi. Bacha zombík. To jsem se lák. No, máš nějaký jídlo? Mám. Tak mi dej, protože a potřebuju plnej ten hungry bar. Tady jsi. Kde jsi tady? No. To mě určitě nasvítit, jo. Ale v zimním biomu taky z těch stromů padají jabka. Já si teďka nejsem jistý právě, že. Při vyšším levelu, myslím. Aha, no. Tak to je no. Já jsem myslel, že... Už budeš mít tak nějak 150 a to musíš mít wooden jako? Co musíš mít to wooden? Že? Já mám 1. Na 3. Nic, já jdu dělat tu střechu. Počkej, já se jdu podívat ze strany. Hej, tamhle bude další láva. To je dobrý dům. Ještě to bude chtít nůžky a obalit celý list s tím, aby to nikdo nenašel. Hej, já tam skočím a uvidíme, jestli budou mít takový štěstí jako při tamtý lávě, jak jsem se trefil mezi to, jo. To bylo hodně velký štěstí. Jo, je tady láva. Je tady kámen. Já to tady taká rozkopu. No. Ale já jsem rozkop jeden kámen, on spadnul písek a uvolnilo další. Uvolním a ještě další, co uvolnilo, byla další cesta. A další láva, takže co nejdu, nebo to skončí špatně. Hele, kráva, já ji zabiju. A nemám meč, takže to bude chvíli trvat. Jdi do ní. Mám kůži a jedno maso. Já jsem se ještě pořád nedal tu práci, si teďka uvědomil. Hele, ovce.
další. Že já budu mít postavit nic. Akorát, že by museli všichni spát na serveru. A to jim teda hodně těžko přikážeš. Kolik jich je? No tak to asi. A tak no, to ne. Jak jsme byli poslední na tom serveru, tak to šlo ještě spát. No. Ale jsme taky první lava. Ty vole. Jsem spadl. Ale já už asi nevím, kudy spát. Nevím. Což by byl dobrý fail. Počkej, já mám uložený home. No. Ale já to mám uložený na tom stromě. Jo, se potni, se zabiješ. A co aspoň tady budou věci. Aha, mám tu třtinu. Jo. Já mám jí 8. A my jsme uvězněni v pouštích. Před naším je poušť a za náma je poušť. To je dobrý. Ty jsi to vybíral. Ne. Hele, kytka tady. Co tady dělá kytka? Typuji, že tady někdo před chvílí šel. Jo a hej jo, tady někdo šel před chvílí. Protože je tady pokácená ta třtina, jo. Že jo. A vyhozená kytka. Je to možný? V písku. A ne v pískovně. Ale tak máme barák. Střecha stojí trošku divně, ale dá se to. Hej, Embo, do nich najdu. By nebyl nejlepší začátek. A ty, toho už mám 9, ty cukrový třtiny. A mám pocit, že začíná den. Jo? Začíná. To je taky pokácená. Ale já jdu najít toho, kdo tady bydlí. Už mám druhý level. Ty. Dobrý. Ale vem nějaký písek ještě, jo? No, že to bylo těžení přes pískovnu. To jak bych šel ke smek prásku viděl, to bych dostal rychle hnedka banu. A jako vzít si jako pár kousků, jenom tak jo. Kousky. Kdyby si nějak jako extrémně ničil tu poušť, jo. A já To mám už je jako málo něco jídla, jiného. takže všechno maso s ním, takže... To já budu hladově dál. Ne, to nesním. Ale jako jede zombík, jako ne, už nejde. A z čeho se mám jako najíst? Z té kůže? Počkej, tak já si našetřím nějaký peníze a půjdu si koupit. Jo? No, patu. No. Tady vážně nic není. No, tady nic není a já už jsem se kompletně teďka ztratil. Jako přibližně vím, kudy zpátky, ale moc se mi nechce teda. Hele, ale vidím lesy. Hele, ale já ten písek můžu natěžit dole v tom, ne? Ve vodě. To si nikdo nikdy nevšimne. Teda až kdo se bude koukat na tohle video, tak jste si toho nevšimli, když tak. Mám 4, budou ti stačit. 4? Víc radši ne. Jo, dones to vole. To dones. Něco sežení. Hele, já možná, hele, tady jsou další ovce, takže já je zase pokácím. Dejte mi Ivonu. Hej, ona přede mnou ani neutíkala, já jsem do ní šel mlátit, když
jedla, že jo, a ona neutíkala, stála na místě. Aha. Jo? Ale ty máš taky uhlí? Torče. Teda jsou bedně. Já mám potřebu uhlí. Ty torče. Takovém dřevo, ne napálení. No, ty už tam nejsou. Slyšíš, to tady je ovcí. Jsme si vybrali dobrý místo. Dobrý. A někdo tady vážně byl, protože tady je vyrytá hlína jako nebo upravená na to sázení. A ještě tam bylo to, jak se to jmenuje, oholená ta ovce. Kytička. Hele, creeper. Pojďme, no. On je schodil dolů. A víš, že když u creepera je blízko to třeba nějaká zvěř nebo nějaký člověk, teda člověk, nějaký zvíře nebo nějaká příšera, tak ho normálně zabije ten creeper. On akorát neníčí a člověky, že A třeba na to PvP seru tam nebouchne. Jo, vidím tě. To jsem slepý úplně. Jaký jsi se zajímal, kde je? Já si srandu, že jsi ztratil dům, jo. Ne, tam mám huma ještě. Doufám. Jo, mám ho. Ty vole, to je buda. Já ho nevidím. Chutek, kdybys věděl. Kde seš? Na místě. No jo, tak pojď za mnou, vidíš mě? Tady na kopci, za tebou. Jasný, no. No to už se dojdeš. Abych se netopil. Jaká mám Ježiš. Nic to neřek, nic to neřek, nic to neřek, nic to neřek. Jo, jak... No je pěkný, ne? Jsem zabak. A viděl jsem pod naším barakem hodně dole je láva. Ty jsi dobrý, ne? Jako, zkus kopat pod sebe chvíli. Třeba na ní narazíš. Tak čau. Ne, radši. Tady kytky. To teď tu podlahu nějak vyřešit. Jo, ty máš lopatu. Ne, nech mě. Tak, máme super důmeček. Tam bys měl mít ten písek. Tady. Kde máš spát? Já mám... Ještě nemám. Jo, dobré, jdu vyrábět. Hej, ty jsi mi vzal to dřevo. Sakra. Už mám pec. Aha, ty máš už. Když jsi bral toho písku, dostaneš bana. Vytěžil si celou poušť. Jsem našel. Tam je když tak to jídlo, tam je když tak je pizza. Počkej, já jdu No tak schánit semínko. server teda přejde na tu. Na dvoj... Ne, zítra, pozítří. Říkal Šulkas. No tak už kreativ jednou už je, že jo. Kreativ tu Takže je jenom jako zastaralý se to pomalu blíží. Mě zabil zombík. Au. Já si budu muset někde uložit ten home. Je, chudák. Ty nemáš homa? Jo, ale měl jsem ho nahoře. A spadnul jsem přímo na tu střechu, že jo. Jo. Já ho chtěl zabít pro jídlo, toho zombíka.